Dálnice také pro cyklisty, aneb je ministr Kupka? Protože mi stále vrtá hlavou, proč ministerstvo dopravy trasuje středočeskou dálnici D3 přes přírodní park Střed Čech a Zlatý kaňon Sázavy, zeptala jsem se samotného ministra. Pane ministře, proč přivádíte středočeskou dálnici D3 do přírodního parku a Zlatého kaňonu Sázavy? Právě proto. Hlavním důvodem tohoto výhodného trasování je, že pod obřím mostem přes toto údolí bude zavěšena lávka pro cyklisty. Místní starosta se navíc chystá u lávky otevřít stánek s horkýma párkami. Někteří naši projektanti se navíc snaží prosadit to, že by pod tunelem, který navazuje na most, vedl souběžně ještě jeden menší tunílek pro cyklisty. No, na to ale asi nebudou peníze. Pane ministře, Herr Nice kde je? Je to jenom Kupka. Budou místní občany pracovat u dálnic? Podle ministerstva dopravy přinášejí dálnice také práci místním občanům, a to v logistických centrech, které podél dálnic rostou jako houby po dešti. Ví tam pracovat? Aňo. To ale nejsou místní občané. A vy byste tam za ty peníze pracovala? Ministerstvo zdravotnictví navyšuje hlukové limity. Ještě k nedávnému navýšení hlukových limitů na silnicích a dálnicích. Novým vládním nařízením vláda elegantně vyřešila neschopnost plnit hlukové limity. Prostě hlukové limity navýšila a je to. Prý zatím stojí samo ministerstvo zdravotnictví. Hledáme nějakou cestu, která je kompromisem mezi tím, co doporučuje WHO, to je maximalistické řešení, které by mohlo pro tranzitní zemi, jako je Česká republika, znamenat obrovský problém, a mezi ochranou občanů. Co byste doporučil občanům ohledně navýšení hlukových limitů?